Zdar seriáloví fanatici a všichni, kdo si myslí, že mají dost času na sledování seriálu. Vítejte zpátky na kanále Já Ironický, kde se nebojím říkat věci tak, jak jsou. Tedy aspoň z mého úhlu pohledu, který je samozřejmě ten jediný správný. Dneska se ponoříme do vod, a to rovnou do první poloviny roku 2025. Vážně, kdo by to čekal, že nám streamovací platformy naservírují tolik nových seriálů, že člověk ani nestíhá žít. No nic, vypadá to, že jsme zase zažili maraton, který nám sežral veškerý volný čas a možná i nějaké ty sociální dovednosti. Ale nebojte se, vy, ztracené duše s ovladačem v ruce. Prošel jsem to peklo seriálových premiér za vás s notnou dávkou cynismu a upřímnosti, která je pro Já Ironický typická. A tady vám přináším svůj top 10 nejlepších seriálů z prvních 6 měsíců tohoto televizního roku. Takže si připravte nejspíš popcorn, čaj, pivo nebo víno, pokud jste tedy ten popcorn už nesežrali u 10. dílu něčeho naprosto průměrného. Zhasněte světla a pojďme se podívat, co nám seriálový svět v roce 2025 přinesl za skvosty. Nebo aspoň něco, co za něco stojí, na co by se dalo koukat, aniž bychom si u toho rvali vlasy. A pamatujte, pokud se vám video líbí, souhlasíte s mým jediným správným názorem na tomto kanále, nezapomeňte dát like a odebírat. A hoďte mi do komentářů ten váš úžasný seznam seriálů, který je možná stejný a možná úplně jiný než můj. Jdeme na to. How are the kids? Oh, they're fine. Wife? Ex-wife. Well, I gotta deliver some bad news. You're fired. What? A na 10. místě, kde se držíme hesla Neřeš problémy, vytvoř si prostě nové, se nám usadil seriál jménem Sousedská tajemství, alias Your Friends and Neighbors. Tenhle kousek nám naservírovala Apple TV+. Je to klasické drama o tom, jak se život dokáže podělat i těm nejúspěšnějším. A s minutáží mezi 46 a 60 minutama se na to můžete připravit opravdu důkladně. Tenhle nový seriál nám přináší příběh finančního mága. Víte, toho typu, co si myslí, že má všechno pod palcem, kterému se život nečekaně rozpadne pod rukama. Manželství v tahu, práce taky, takže co teď? Náš, dejme tomu hrdina, kterého stvárnil Jon Hamm, a to je záruka, že i když to bude průšvih, bude to vypadat skvěle. Se rozhodne, že nejlepší cesta, jak se udržet nad vodou, je začít systematicky obírat své zámožné sousedy. Protože co je lepšího, než okrádat lidi z vlastního okruhu známých, kteří to přece ani nepoznají, že? A to, že ho to navíc ještě neobvykle těší, no, tomu se nedá nic říct, protože každý máme svý koníčky. Tvůrci jako Jonathan Tropper a režiséři typu Craiga Gillespaye nám slibují, že Jon Hamm, Amanda Peet, Olivia Munn a zbytek hereckého obsazení, což je mimochodem docela slušná sestava na to, abyste si u toho mohli užívat kvalitní herecké výkony, ponořit do hlubin lidské morálky nebo spíše do hlubin prázdných trezorů. A samozřejmě, jak už to v seriálovém světě chodí, tohle zdánlivě jednoduché přilepšení si ho postupně zavede do něčeho daleko nebezpečnějšího. Víte, ta klasika, jedna krádež vede k druhé a najednou řešíte mnohem větší problémy, než je jen nedostatek hotovosti. What'd you get up to last night? Oh, not much. Is it your first? It's my second. It's my first. They say I should be out tomorrow. If it was up to me, this one would be walking out of me right now. Na 9. místě, tam, kde se realita ukazuje být mnohem drsnější než jakákoliv sci-fi apokalypsa, máme Toxické město, neboli Toxic Town. Tento britský seriál přinese něco, co se snaží hrát na naše svědomí. A jak je u Britů zvykem, je to drama od začátku až do konce, s minutáží mezi 47 minutami až 65 na jednu epizodu. To naštěstí není nekonečná jízda do pekla, spíš takový rychlý výlet do průmyslové zóny. Tento nový seriál, který stojí za pozornost, je inspirovan skutečnými událostmi. A o čem to je? Připravte se na příběh z anglického města Corby, kde se stalo něco, co byste nepřáli ani svému nejhoršímu nepříteli. Narodili se tam totiž desítky postižených dětí. A teď to nejlepší. Jejich matky, místo aby si sedli a plakali, se rozhodnou popohnat viníky k odpovědnosti. No taková ta klasika, kdy obyčejní lidé bojují proti systému, který je zjevně nezodpovědný. Pod tvůrčím dohledem Jacka Tornea,
který se zdá, že se vyžívá v dramatech s těžkou tématikou a s hereckým obsazením v čele s Jodie Whittaker, Amy Lou Wood a Rory Kinnear dostanete pořádnou dávku emocí a napětí. Toxic Town je takovéto soudní drama, kde se matky snaží dokázat, že za zdravotní problémy jejich dětí může nějaká špinavá toxická záležitost. Ale tipnul bych si, že to nebude jednoduchá procházka růžovou zahradou. Očekávejte spoustu hádek v soudní síni, byrokratických překážek a zoufalství, které se mísí s odhodláním. Je to seriál pro ty, kteří milují skutečné příběhy a sociální dramata, která vás donutí zamyslet se nad tím, co všechno jsme ochotní ignorovat ve jménu pokroku. Tell them what they did to you. What they did to your kids. You tell them the truth. Right now is a state dinner. There are 200 people down there, including the President of the United States. Did anything unusual happen? Other than my boss dying? Other than that, yes. Takže na 8. místě, tam kde se politika mísí s intrikami a kdo ví čím ještě, máme Rezidence, neboli The Residence. Tenhle americký seriál nám naserviroval Netflix a slibuje pořádný koktejl. Je to drama, krimi, komedie a mysteriózní záhada v jednom, což je na jeden seriál docela slušná nálož. Tahle novinka nás zavede přímo do srdce americké moci, Bílého domu. A co se tam stane? No přece vražda, protože co je lepšího pro rozehřátí politické scény než mrtvola v prezidentském sídle. Na scénu přichází geniální a řekněme dost zvláštní vyšetřovatelka, kterou hraje skvělá Uzo Aduba, aby tenhle zapeklitý případ prostě rozhlouskla, protože kdo jiný by měl řešit vraždu v takovém symbolickém prostoru. A tady to začíná být opravdu zábavné. Mezi podezřelými jsou všichni, od nepostradatelného personálu Bílého domu, například kuchaři, uklízečky, osobní asistenti, až po ty nejvýznamnější hosty, co dorazili na slavnostní večeři. Víte, taková ta večeře, která se měla nést v duchu noblesy, ale místo toho skončila jakousi kriminální scénou. The Residence, inspirovaný knihou Kate Anderson Bower, se chlubí scénářem od Paula Williama Davise. Sledujeme, jak se vrstva po vrstvě odhalují tajemství, lži a skandály skrývající se za zdmi moci. Je to jako hra v nejvyšší politice, kde si nikdo nemůže být jistý, kdo má krev na rukou. A celé to doprovází hudba Marka Mothersbaugha, takže to bude znít přinejmenším zajímavě. Pokud milujete mysteriózní detektivky, které se nebojí přidat špetku komediální nadsázky a spoustu dramatu, pak je Rezidence přesně pro vás. Je to seriál, který vám ukáže, že i ti nejvyšší a nejdůležitější mají svá špinavá tajemství a to je přece to nejlepší na kvalitním televizním obsahu, no ne? President of the United States and Kylie Minogue breathing down my neck. You've made this very dramatic. Thank you. Dík, že jste si našel čas. Přiznávám, že mi není zcela nepříjemné vás opět vidět. A teď se posuneme na místo 7, kde nás čeká návrat jednoho starého známého, který nám slibuje znovu zrození něčeho, co už jsme jednou milovali. Řeč je samozřejmě o seriálu Daredevil znovu zrození. Tento nový seriál, nebo spíš staronový, abych byl přesnější, nám opět představí nevidomého právníka Matta Murdocka, kterého si znovu zahrál Charlie Cox. A co tenhle borec umí? No přece vést ručnou právní praxi, protože platit složenky se prostě musí, i když jste superhrdina. A zároveň se v noci prohánět po střechách New Yorku jako Daredevil, bojující za spravedlnost se svými zaostřenými smysly. Protože proč dělat jen jednu práci, když můžete dělat rovnou dvě a u té druhé navíc dostávat do držky. To je přece fajn. A aby to nebylo moc jednoduché, na scénu se vrací i náš oblíbený bývalý mafiánský boss Wilson Fisk v podání skvělého Vincenta D'Onofria. Tentokrát se ale pan Fisk nespokojí jen s podsvětím a sleduje své vlastní, jak jinak politické cíle v New Yorku, protože když už jdete pomoci, jdete po té nejvyšší. A protože je to Marvel, identity obou mužů se samozřejmě začnou odhalovat, což jak už víme z jiných komiksových adaptací, vede k nevyhnutelnému
akčnímu a dramatickému střetu obou hlavních postav. Tento akční krimi thriller s nádechem mysteriózní fantasy a sci-fi je pro všechny fanoušky komiksů a ty, kteří se nemohou nabažit superhrdinských příběhů. Tvůrci slibují, že to bude pořádná jízda a s herci jako Jon Bernthal, Punisher se vrací lidi, je to skoro jako rodinné setkání, jenom s víc bitkami a soudními procesy. Pokud si potrpíte na kvalitní herecké výkony a chcete vidět, jak se to zase všechno posere v ulici Hell's Kitchen, pak Daredevil znovu zrození je seriál přesně pro vás. What do you think's out there? Your father. Posouváme se na 6. místo, tam kde se budeme plahočit po nekonečných prériích a bojovat o přežití. Přivítejte Kdysi dávno v Americe, aneboli American Primeval. Tenhle americký seriál nám vytvořil Netflix a slibuje, že se budeme brodit bahnem a krví. Tento nový počin, o který se postaral Netflix, nás vezme zpátky na divoký západ, ale ne ten romantický z pistolníky, kteří se usmívají a mají vždy čistý klobouk. Mluvíme tu o tom surovém, kde každý den je boj o holý život. Představte si, matka se synem na útěku před vlastní minulostí, protože kdo by nechtěl přece zapomenout na staré trable tím, že se vrhne do nového pekla a kde jde najít novou rodinu, než mezi naprostými cizinci v nehostinné divočině. Seriál nám slibuje akční drama s prvky thrilleru a westernu, které ukazuje, že svoboda na západě Ameriky má jednu nevýhodu. Život tam dokáže být sakra krutý. Tipnul bych si, že se tu nebude úplně tančit v salonu a pít whisky bez následku. Očekávejte spoustu bojů o přežití, zrady, drsných postav a nejspíš i pár useklých udů. S herci jako Taylor Kitsch, Betty Kilpin a Dane DeHaan to navíc bude vypadat a znít zatraceně dobře, protože hudbu obstarali Explosions in the Sky, což zní minimálně epicky. Tenhle seriál je pro všechny, kteří milují westerny bez pozlátka, drsné drama o tom, jak se lidé snaží najít své místo ve světě, a pro ty, co si myslí, že život je snadný. Pro ty, kteří si potřebují uvědomit, že vaší největší starosti není přežít, ale vybrat si mezi latte a kapučínem. Working. And if you jump on my shift, that's just rude, man. Hope I'm never one of your patients. Makes two of us, my friend. Dobře, dost drsného západu. Teď se přesouváme na 5. místo, kde si nasadíme sterilní rukavice a vrhneme se do víru zdravotnického dramatu. Představuji vám Urgent, známý také jako The Pit. Tento americký seriál nám vytvořil HBO Max a ukazuje, že i když se snažíte zachovat životy, realita je prostě urgentní. Tento nový seriál nás zavede přímo do srdce nemocnice a do srdce akce, do traumatologického centra Pittsburghu. A co tam dělají? No přece tam pracují nepřetržitě, protože pacienti se evidentně nerozhodují, kdy se jim co stane a systém je samozřejmě přeplněný a podfinancovaný. Víte, ta klasická situace, kdy se nemocniční personál snaží tvořit zázraky na počkání, ale chybí jim na to prostředky. Ach, ta krutá realita. Tvůrci nám doslova přinášejí pohled na hrdinství v bílých pláštích a s hereckým obsazením, kde najdete i Noaha Wheela, který se evidentně k doktorům pořád rád vrací, Catherine Lanasa a Fionu Doriv, máte zaručené kvalitní herecké výkony. Uvidíte, jak se budou potýkat s etickými dilematy, osobními krizemi a samozřejmě neustálým přílivem pacientů, kteří mají tu drzost potřebovat pomoc. The Pit je pro všechny, kdo milují zdravotnická dramata, kde se snaha o záchranu života mísí s byrokratickými překážkami a osobními oběťmi. Je to seriál, který vám ukáže, že i v medicíně není nic zadarmo, a pokud si myslíte, že váš den v práci je stresující, zkuste se na chvíli vžít do kůže personálu pohotovosti. Ujišťuji vás, že si pak budete vážit i toho nejnudnějšího home officeu. Ideální podívaná pro ty, co mají rádi napětí, ale zároveň chtějí mít pocit, že se dívají na něco důležitého. No, not even close. When did you discover the body?
I knocked on the door at 8:01. That's when I found him lying next to his bed. You were the last person to see Cal alive. Did you kill him? No. Dostáváme se na 4. místo, kde se podíváme na něco, co zní až podezřele idylicky, ale jak už to bývá na mém kanále Já ironický, nic není takové, jak se zdá. Přivítejme ráj, neboli Paradise. Disney Plus slibuje akční drama s pořádnou dávkou thrilleru. Tento nový seriál pod taktovkou tvůrce Dana Fogelmana nás zavede do poklidné komunity, kterou v světě div se obývají ty nejvýznamnější světové osobnosti. Víte, ti lidé, co mají všechno. Peníze, moc, dokonalé životy a přesně proto si samozřejmě zaslouží, aby se jim tento klid rozplynul jako pára nad hrncem. A jak se tento klid vypaří? No, Inu dojde k šokující vraždě, protože co je lepšího pro narušení elitního odpočinku než mrtvola. Tímto se rozeběhne riskantní vyšetřování, které odhalí, že i mezi těmi nejmocnějšími a nejbohatšími se samozřejmě najdou pořádná tajemství a že nikdo není tak dokonalý, jak se tváří. Sterling K. Brown, James Marsden a Sarah Shahi, tak toto trio se postará o to, abyste každou epizodu hltali s napětím a pořád dokola hádali, kdo je vrah a kdo je jen další tajnůstkář. Paradise nám sice dává do názvu něco, co evokuje klid a pohodu, ale buďte si jistí, že tohle bude všechno jen nepoklidné. Očekávejte dramatické zvraty, intriky a situace, kdy si naši hrdinové budou muset sáhnout na dno, aby se z toho dostali. Tento seriál je pro ty, kteří milují napínavé příběhy plné akce a dramatu a kteří se rádi nechají překvapit, co se skrývá za fasádou ráje. Pokud si potrpíte na kvalitní herecké výkony a máte rádi, když se seriál tváří nevinně, ale pak vás srazí do kolen, pak je ráj přesně pro vás. Protože jak už víme, tak největší tajemství a nebezpečí se často skrývají tam, kde to nejméně čekáme. A rok 2025 nám to evidentně opět potvrzuje. What are you looking for? You're making a big mistake. He's only a kid. Dad, I haven't done anything. A konečně se dostáváme na bronzovou příčku, kde si posvítíme na něco, co zní jako noční můra každého rodiče a co nám s radostí nadělil Netflix. Na 3. místě je Adolescent, alias Adolescence. Tento britský seriál je čistokrevné kriminální drama, které vám připomene, že dospívání může být peklo, hlavně pro ty kolem. S minutáží mezi 51 a 65 minutami a 4 epizodami celkového obsahu to bude intenzivní, ale naštěstí ne příliš dlouhá jízda. Tento nový seriál, na kterém se podíleli tvůrci jako Stephen Graham a Jack Thorne, nás vrhá přímo do středu katastrofy. A o čem to vlastně je? No tak si představte, že váš 13letý syn čelí obvinění z vraždy spolužačky. Celý seriál sleduje, jak se jeho rodina, terapeutka a dokonce i ten vyšetřující detektiv snaží za každou cenu odhalit, co se vlastně stalo. Protože samozřejmě nikdo nevěří, že by takové malé nevinátko něco takového udělalo. S hereckým obsazením, kde exceluje Stephen Graham, Owen Cooper a Ashley Walters, se připravte na pořádnou sondu do lidské psychiky a na to, jak se rodina vypořádává s obviněním z tak hrozného činu. Očekávejte spoustu napětí, flashbacků a samozřejmě emocí. Adolescence je pro všechny, kteří milují kriminální dramata s psychologickým podtextem a pro ty, kteří si rádi drásají nervy u příběhu o spravedlnosti a pravdě. Je to seriál, který vám ukáže, že dospívání je prostě peklo a někdy i ta nejnevinnější tvář může skrývat nejtemnější příběh. A jestli si myslíte, že znáte své děti, tak tenhle seriál vás možná donutí se zamyslet. Určitě se podívejte na můj celkový rozbor tohoto seriálu na kanále. Look at me now! It's crazy what your brain tells you to do when you're a kid. And I got into all this because, you know, I love movies, but now I have this fear that my job is to ruin them. The job is me, Greg. A na stříbrné pozici, tam kde se to leskne slávou, penězi a nekonečným egem, máme studio.
The Studio je americký seriál, který nám natočil Apple TV Plus a dává nám nahlédnout do světa, kde se sny střetávají s realitou. A jak je to u Hollywoodu zvykem, bude to komedie i drama v jednom s řádnou dávkou ironie. Tento nový seriál nás zavede za zavřené dveře filmového průmyslu. A co tam najdeme? No přece Setha Rogena v roli nově jmenovaného šéfa Continental Studios. A co dělá takový šéf? Zoufale se snaží vlichotit do přízně celebrit a přitom se svým výkonným týmem lavíruje mezi těmi otravnými požadavky korporátu a těmi vznešenými tvůrčími ambicemi. To všechno proto, aby filmařinu udržel při životě a zároveň uchoval její význam, protože umění je přece nejdůležitější, dokud teda nese zisky. S takovým hereckým obsazením, jako je tady, máme jistotu kvalitních hereckých výkonů a spoustu komických situací, které se budou mísit s dramatickými momenty. Všechno to je podbarveno hudbou Antonia Sancheze, takže se připravte na patřičnou atmosféru. Nebudu spoilerovat, ale tipnu si, že udržet krok s Hollywoodem a zároveň si zachovat zdravý rozum bude pro našeho hrdinu pořádná výzva. The Studio je pro všechny, kteří milují filmové kulisy, komedie s hořkou příchutí a dramata ze zákulisí showbiznesu. Je to seriál, který vám ukáže, že i ti, co vytváří ty největší filmové trháky, mají své vlastní dramata v zákulisí. A pokud jste si mysleli, že toto pozlátko není stresující, tak se zkuste vžít do role někoho, kdo musí uspokojit celebrity, korporát a vlastní uměleckou duši zároveň. Je to podívaná, která vám potvrdí, že Hollywood je vážně bizarní místo. When you make a good movie, it's good forever. Well, you're gonna get us all fired. Jmenuji se Konrád Harrigan. Jsem chlap od rodiny. A když nás podrazíte, radši se modlete. A je to tady. Absolutní král první poloviny roku 2025 mezi seriály Přivítejte zemi gangů, neboli Mobland. Tento nový seriál, který nám přinesl tvůrce Ronan Bennett a režisér mistr akce Guy Ritchie, nás vrhá přímo do srdce londýnského podsvětí. A o čem to vlastně je? Dva znepřátelené zločinecké klany, Harriganovi a Stevensonovi, se setkávají v mocenském boji na život a na smrt. Protože co je v životě důležitější, než ovládnout ulice a zničit konkurenci. A uprostřed toho všeho bordelu se ocitá Harry da Souza, mazaný muž na špinavou práci. Hraje ho nikdo menší než Tom Hardy, což znamená, že to bude drsné, charismatické a plné nečekaných momentů. Tento muž je prý stejně nebezpečný jako pohledný. No to je prostě klasika. A když se ostatní přetahují o moc, Harry ví, komu zůstat věrný. No uvidíme, jak dlouho mu to vydrží, protože v seriálovém světě se věrnost mění rychleji než počasí v Anglii. Když spolu soupeří Impéria, někdo občas překročí hranice a v tomto boji na život a na smrt je jedinou jistotou rodina. Možná. Určitě se připravte na pořádnou atmosféru, která vám vážně zvedne adrenalin v žilách. Očekávejte intriky, zradu, nečekané zvraty a samozřejmě spoustu akce. Mobland je pro všechny, kteří milují gangsterky ve stylu Guye Ritchieho. Drsná dramata o moci, zradě a seriály, kde víte, že hlavy budou padat. Je to podívaná, která vám ukáže, že i když se snažíte hrát si na tvrďáky, nakonec vás dostane to, co máte nejblíž. Pokud se rádi ztracíte v kriminálních příbězích, kde je morálka jen slovo, pak je země gangu naprostá povinná podívaná. Fakt. Poctivě naštve. Taliban ti bude milejší. A máme to. To byla moje kompletní top 10 nejlepších seriálů za první polovinu roku 2025. Doufám, že jsem vás na něco nalákal a že si najdete své favority. Co říkáte na tento žebříček? Souhlasíte s mým, samozřejmě naprosto objektivním a jediným správným žebříčkem za prvního půl roku, nebo máte jiné favority? Dejte mi vědět do komentářů. Jsem zvědavý, jestli se mi budete snažit namluvit, že ten váš seriál je lepší. A nezapomeňte dát like, sdílet a odebírat kanál Já Ironický pro další objektivní, samozřejmě a jediné správné recenze a žebříčky. Díky a zdar!